Říká se, že rodiče jsou pro své děti schopni udělat cokoliv. A pan František je toho důkazem. O hlasy voličů letos bojuje nejvíc stran a hnutí. Jak správně volit, tedy vyplnit hlasovací lístek tak, aby byl platný, se teď podívejte. Návštěvníci a ošetřovatelé pražské zoologické zahrady dnes přinesli několika zvířatům vlastnoručně vyrobené hlavolamy. Teď se můžeme podívat, jak si s nimi zvířata poradila. Čtvrt tuny čokolády, to by se to mlsalo. Přesně tolik totiž váží sladká socha, která vznikla během čokoládového festivalu. Ten se o víkendu konal v Táboře. Za volantem neměli co dělat, přesto jezdili po celé republice. Někteří si schválně nezapínali karty sledující jejich pravidelné přestávky. Vyndali je až před policisty. S invalidním důchodem 10 000 musí uživit sebe a zvířata, která miluje. Do toho se zjistilo, že Míša má špatnou páteř a potřebuje rehabilitace. Na ní ale nezbývají peníze. Je kojení po roce dítěte pořád přínosné nebo škodlivé? A kolik se dá kojením ušetřit? I takové otázky řeší čerstvé maminky. Ve srovnání s některými zeměmi ženy v Česku kojí dlouho. Doufáme, že se vám víkend vydařil, protože počasí bylo plné podzimního slunce. A tohle babí léto nám ještě chvíli vydrží. Potvrdí vám to teď naše rosnička Štěpánka Duchková. Soumrak Big Beatu nejen ve Zlíně. Když to byl ještě Gottwaldov, hralo se všude. Dnes je tu ticho a na kdysi oblíbené kapely zůstaly jen vzpomínky. Teď už má dodávku vlastní, věnoval mu ji úplně neznámý člověk, kterého jeho čin dojal. Mariňák jen skromně tvrdí, jsem pyšný na to, že jsem to mohl udělat pro lidi ze své země. Řešila český rum, pomazánkové máslo a dokonce i zahnutost banánů. Evropská unie se stará, proč tedy neřeší palmový olej? Europoslankyně Kateřina Konečná teď navíc přišla s tím, že kvůli palmovému oleji nám hrozí další migrační vlna. Řekla to v exkluzivním rozhovoru pro naší televizi přímo v Bruselu. Kdy jste naposledy udělali někomu něco škodolibého a od srdce se tomu zasmáli? Možná zabrousíte až do svých školních let, kdy jste spolužákovi nebo spolužečce potrhli židli těsně pod zadkem.